Ani ona nezůstává beze zbytku jaksi stranou toho dění v Evropě. A jestliže v druhém pololetí provedla vlastně odpis řeckých dluhopisů z 1/5, tak patrně ještě jedna taková částka, což je zhruba kolem 1,5 miliardy korun, se jí promítne do zisku, do výkazu zisku a ztrát. Byť zůstane zisková za celý rok, ale nemůžeme čekat asi zisk kolem 11 nebo 10 miliard korun, ale minimálně o ty 3, možná 4 miliardy menší, což se může dotknout jejího prostoru pro vyplácení dividend za tento rok. Pokles ceny na burze vedl k tomu, že management Komerční banky se rozhodl nakupovat vlastní akcie, i když ty zprávy jsou jaksi kusé, respektive se dozvídáme ex post, čili je možné, že zveřejnění kvartálních výsledků dá i odpověď na to, jakým způsobem plánuje management dál nakupovat ty akcie, což by bylo ve prospěch vlastně ceny akcí na trhu. Ta cena kolem 3500 v tuto chvíli je skoro až na té horní hranici, spíš vzhledem k tomu očekávání, že buď to ve třetím kvartále nebo ve čtvrtém kvartále se Komerční banka nevyhne dalším odpisu řeckých dluhopisů, tak bych považoval spíš tu cenu blíž ke 3000 korunám jako vhodnější pro zvažování nákupu pro dlouhodobější pozici.